Nazdravím zdarek lidi, zdraví vás Ryder společně s Nerem. Těpéro, zdraví Nero. A dneska si jdeme zahrát. Pamatujete si ještě Země láva? Hele, tady je zombík. Počkat, to je to láva vlastně. No já jdu rychle za tebou, po těch kolejnicích. No já asi umřu, kámo. Ne. Skáky, Nero. Kam mě to odhodilo? Let's go, žiju. Bomby, rychle nahoru. No abych taky rád žil, jo, žiju, dobrý. Kámo, co to je za kouli, za disco kouli tady? Já se teďka snažím běžet, prosím. Pšt. Jo, já běžím za tebou, neboj, jsem tě v patách. No ale ta láva docela dohání. No je jako extrémně rychlá. No dobrý, další koule tady je. Ne, nepadej do káva, potřebuji nějaký vlak nebo něco tady minecart, abych potom mohl vyjet nahoru. Ne. Kamo, jo? Přežili jsme? Let's go. Jsme je jediný přežili. A já spal do lavěši na konci a ono zrovna skončilo. Bomba. Hele, jsme. Tady jsou ty požární auta. To vypadá jak Angličáci. No, proč jsi zasmál Angličáky? Dlouho jsem neslyšel Angličáci. Jsem vám válej, co si hra s Angličákama, že jo? Tak podle mě nějaký lidi, co sledují tohle video, tak si hrajou s Angličákama. Je to možný, třeba u toho vydá rovnou. Jezdí závody. Kamo ne, já se rozpadl. Já taky, kam jsme měli tady jít, tady no nic právě, není. Volem tsunami lávy se na nás sespala. Však tam nic nebylo. No, tak to neměl nikdo vyhrát, no asi. Ale víš co, tak já se tady pojedu obíčku nějaký. Jo, parkour, vedle se. Jo, zabilo nás to. Víš co, já zdrhám, jdu nahoru. Tady mě nikdo nezíská. Jo, tam je diamant. Já jdu pro diamant. Já beru diamant. No počkej, no ne, sakra jsem chytřejší. Vzal jsem ti diamant. A co jsi dostal? No diamant. To je bomba. Co jsi jako čekal? Něco extra special, tak nic no. Víš co, tak já tady budu stát a čekat. Kamo, kdo z koho teďka, kdo z koho? Můžu to už skončit. Já čekám tady na hypolíne. Ne, jo, nice. Tak, přežili jsme 4. Sedím, že to vyhrála tahle holka vůbec. Ona má radost určitě. Jo, to je hypolíne. Kamo, extra jsem slyšel polknutí. Já chci tam, kde jste vy, ale tam se nedostanu. To byla lavička s kojnem. Tak kojnem. On skočil do lávy, ten blázen. On se vyškrábal, má úplně málo životů. Ne, kámo, rychle. Jsem tady, ne, já jsem nezašplejsil. Jak se rozpad? Sakra, ona padá. Jsem tu, jsem na houpačce. Ta tyč levituje. Tak to máte v kapse. No my máme levitovací tyč a přežili jsme. Nice. A týpek tady teďka levituje a zmizel. Kolik tady je holek, oni mají všichni zrzavý vlasy. Všechny 4, co tady jsou. To je asi hra pro zrzky. To možný. Zrovna se dá respektovat. Nebo chytli prostě to, vlasy jakože lávou a chápeš. To je malej ten. Tady šinek. On chytá ryby. Tady. Jo a jo, tam je nějaký skřet. To není skřet, to je voják. Ne, jo, to je ten kámo Říman. Já jsem si vybral špatnou tu. Kamo, ne, on mě chytil na prut, kamo čum. Ne. On mě chytil prutem a prostě mě tam hodil dolů. Já taky umřu, protože já jsem na špatném tom, tam to je vyšší. Koukej, ta lava už se přibližuje prostě. Jo. Jsem mrtvej. Jseš v loji. Tak čau. Čau. A držíš se. Ještě sekunda, pojď! Let's go. Dobrý, mám to, nice. A ty bych tady rozpad chudák. Naštve. Tam jsou všude ty bang vlajky, sakra. Všichni mají bang. Jo, tam mají ty zrsky, to je asi nějaká skupina bangózní. Jo, jejich sekta nějaká. No, ona po mně střílí furt bang. No jasný, tě zastřelila. Bych taky chtěl bang. Jo, ne, to používá jenom lamy. Já jdu na kaktus tady. Jo, my jsme v poušti. Oh shit, ten je obrovský. Sebral jsem diamond. Koule. Ne, já to nemůžu vyškrábat. Tak? No, ta tvoje reakce byla zajímavá. Já jsem se soustředil na to vyškrávání. Ten je obrovský, to je docela velká koule. Ne, to vypadá jako pří prso. Tak. A přežijeme, my všichni. No, zase to rozpadá. Ne! To si děláš srandu. Já tě chtěl schodit a schodil jsem i sám sebe. Kámo. Ach jo. Ale čum, taky asi nepřežijou, čum, no jasně, to se nedá kámo asi zvládnout. Vymstilo se mi to, týpek přežije, on tam, ne. No už spadl. On jenom to odpojil. Aha, tak nic, to ani nešlo ty vogo, já chci bank zbraň. Já nemám coiny. Vysvětli mi, řekni mi jediný důvod proč chceš bank zbraň. No abych mohl dělat bang, že jo, bank shoty. Ale na co ti to je? No na flex. To je extrém. Hele, knihovna. Jdeme to, já jdu vylez na nějaký knížky. Tady sedí vždycky ta bába, že jo, co prodává knihy. Tak já nevím kudy. Já vím možná. Jsem v ryti. Kámo, ne, já se můžu vyškrábat. To nejde prostě, jedině, že bych využil někoho, že jo. No, ty můžeš, ty tam máte hodně lidí, že jo, ale já to nedostanu. Holka. Ují! To je retard. Sakra. Ona je blbá, ona se tam zastaví. Do pytle. Ty píše kaka. Asi kaka. No, jdeme, military, to jsme nehráli ještě, vojenský, jak říkám odletět. Jo, sedím, čum, aha, jsem ve vrtulníku. Já jsem na tanku, ale počkat, ne, já půjdu na vrtulník. Kamu, ale tohle nejde přežít. Hele, je, diamant, Mám ho? Nemám, mám, asi mám, nevím. Hej, holka s kolovým tričkem, neskákej. Kamu, tohle nejde přežít. Můžeš si tam přestat to, štvát na můj vrchol? Přestaň. Ona mě zhodila, no dobrý. Do pytle. Kamon, 8 sekund, 9 sekund. 7, 6, 5, 4. Máme to, let's go. Ah, já už jsem se trošku tam namáčil v tom. Já jsem viděl, že se zmočil. Skatepark. Máš skejta? Tady musí být někde skate, ne? Ne, to nikde není. Ne, to musíš mít ty, že jo? Jo, že bych vytáhl ze zad. No nevím, jestli ze zad, od kdy prostě vytahovali skateři to, ze zad skate. No jakože bych měl na zádech, že jo, připevně. Hele kámo, ten modrý Hulk. Od kdy mají skateři připevněli na zádech skate? Tak musí ho nosit nevděče nebo nějak prostě. Ale mají ho připevněli na zádech jako hřebíkama. Jako brašnu, ne jako brašnu, že jo. Připevněnou. Na tom mají jedeš, nebo ho máš v ruce snad, ne? Tak jestli jsou mezi vámi, co na to koukáte skateři, tak pardon. Za mistake. Tady to přežijeme, to je jednoduchý. Jo, jsme tady dva jediní a oni to všichni tam vzadu. Krása. Už se to rozpadá. Oh shit, nice. Jednoduchý, to přežil snad celý server, ne? Tohle šlo. Jak zjistím, kolik mám pointů? Co? Pointy normálně. Dík. Máš jich 35. Aha. Jo, no to je v tom, že jo, jak jsou ty jména vlastně asi. Já jsem Dobrý. Myslel jsem, že jsem buglej, ale nejsem. Jo, 35. Co je tohle? Jo, tohle. To je 35? Jsi starý už. Jo, už je divím. Tak, já jdu pro coin. Já jdu přežít. Jo, jako já taky, že, ale potřeboval jsem coin. Jsi si jistý, že přežiješ? Ne. Takhle, jsem tady, jsem na vrcholu. Jo, ty jsi kam se tož dostal. No, jsi mrtvej, čus. No, já si plavu. Krávu jsem skočil. Jak tam skočil dolů, ne? Prej, jo, jsem na vrcholu. Co nebyl úplně vrchol ještě. Ale má hambáč. Jo, jak si myslel, ne, že je prostě profesionál. Jsem na vrcholu. Let's go. Ne, já pro tebe, ty jsi jedinej. Já vím, se podívej, král prostě. No já mám pro tebe něco za výhru. Jo, co mi dáš? Tak počkej, musím počkat na tebe. Podle mě to bude bank. Ne, nebude to bank shot. Tak co mi dáš? Uvidíš. Když ne bank. To je překvapení. Určitě nehládlo. Taky robotický překvapení. Ne, určitě ti vyhládlo. Co to, tady se někdo rozpad. Na. Víš, že ten burger můžeš jíst jenom ty? Já vím, ale já a ještě hnusný jak z popelnice, kdyby to vytáhl. Hej, nech toho. Co dám? Fuj. No nic, já jdu na barák. No já taky. Jak to chceš přežít? To nevím, mám burger. A k čemu jsou ty koule, disco? Já netuším jako. Na to nemůžeš vylíst, ne? No nemůžeš, tam projdeš. Není zase buládovat. Jsme tady v 5. 6, aha, ještě tady ta. Jo. To je rozdělený na skupinku, že jo? To je Chantal. Emma Chantal. Jo. Kam se strašně líbí tahle holka, co má Coca-Cola na tričku, že prostě dělá reklamu Coca-Cola. Myslíš, že přežijem? Asi jo. Jo. Pohoda. Všichni zase úplně bych řekl. Fakt by mě zajímalo, kolik tady je map, protože jsme jich prošli tolik. Já chci Piggy! Kde je Piggy? Prasátko Pipino. Fůha, tak to jsem nepotřeboval slyšet. Hele, Maze. Maze. Jdeme, coin, takhle. Kam mám tady vyskočit, sakra. Tady, čum. Mám tady. No a teďka kámo, to se propadne celý ty vogo. Tomu úplně nedávám moc šanci, tak čum, hop. Tam je diamant. Jo, tak jdi. Kolik dává coinů? Já nevím, skoč do lávy. Ne, já nechci umřít, chci být. Ale ne, on zmizel diamond. Chambrike, diamond. Ona sam topí, chudák Chantal. Jak z nějakého seriálu jméno. O, už je to černý. Ne kámo, to se propadne všechno, že jo. Čum, jsme všichni mrtví. Tak ne? Ne, žijem. Bomba. To je vždycky prostě závod se sekundami. Teď bude Piggy, 3, 2, 1. Piggy, let's go. Není, představte si, že tady stojí socha Piggy. A příště třeba bude. Jo, jsem nahoře. Jo. Mám diamant. Ach jo, já jsem spadl. Vzala si to svoji daň. Ale dobrý, jsem zase zpátky. Jo, jsme tady všichni. Dole stojí týpek, se nemůže vyškrábat. Chudák. Snaží se prostě. Jo, je tady, ale ten druhý tady ještě není. Ten druhý tam na to asi lívnul. Jo, on se odpojil. Hm, to nezvládl ten nátlak. Hm. Tak a teď to jenom přežít. 15 sekund, a to měli přežít tohle. Jo, to by šlo. Půjde v klidu. Dám burger na to. Ne, to by... Jo, já si srandu. Jo, let's go. Je to tam. Povedlo se. Já jsem do tebe chtěl strčit a ty jsi mě uhnul. A ty jsi spadl. No nic, dáme poslední dvě kola. Ale chci Piggy zkusit takrát, štve, že nevyskočila. No mě to taky štve, mě to nabejtilo, já jsem to viděl, že to tam bylo. A mapa nikde. No a hlavně, že všude pořád nový mapy, zase další nová mapa, ty, kterou jsme nehráli ještě. A Piggy nic? Jako fakt nevím, kolik tady je map, že musíš mít asi štěstí na to. No hlavně kam chceš tady vylézt, tady kámo, to se propadá všechno netka. Schválně mi napište, jestli jste někdo hrál tuhle tu hru a jestli jste měli mapu Piggy, protože my nemáme štěstí na to vůbec. Takže se snažíš, jo? Takže ty se snažíš mi prostě sundat. Ne, to bylo na to modrovlasa. Jo, jasně, jasně. Ty kámo, 14 sekund to nestíháme, kam to nemáme šanci. No to asi ne, no. Čum, jsem na hatapo. Jaký je Vietnamec? No se snažíš dobelhat. Kámo, ne, jeden blok, drž. 2 sekundy, let's go, máme to, let's go. Jo. Zvládli jsme to, ale docela hodně nás to zvládlo. Tak oni měli ještě svůj strom. Jo, jasně, Chantal, a tady je September s burgerem. To je September jsou, ne September. Kamu teďka bude Piggy. Tak jo, počkáme. Titanic! To ale si děláš srandu. Další nová mapa. Takže prostě místo vody je na Titaniku prostě láva. Přesně tak. Nahoru. Kamu ne, ona má diamant. Líza. Tady je Líza Simpsonová. Ne, tam je Zalíza. Zalíza? No asi 12, ona spadla. Čum nahoře. Běžím nahoru, běžím nahoru. Ne, já se nemůžu dostat. Kamu ne, blbá, ona spadla prostě několikrát, Zalíza. Mám diamant. Jo, bomba. Mám burger. No, vem si ten Titanic prostě místo tsunami, nebo zase to nebyla tsunami. Místo toho, aby jsme prostě sundal ten mikrofon. Já jsem se poslezoval lépe a zbouchl jsem do něho kolenem. Jo, ty furt musíš schazovat ten mikrofon. Prostě tady... vem si, že kdyby to bylo jinak, že místo ledovce by prostě byla láva na Titaniku. No, to jsme si právě zkoušeli a přežili jsme. Tak to jo. Teďka bude Piggy. Trust me. Nebude. 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok. Nemáme na to štěstí. Další vapa nová. Máš vapa, dobrá vapa. Kouří se tady. Tahle mapa je nějaká jednoduchá. To je úplně v klidu zvládáme, no jsme přežili všichni. Koro. To je úplně málo ta láva. Jo, já se budu zaplavat. Let's go. Ta lajna je dlouhá, kdo přežil všechno. No nic, poslední mapa. Tak jo. Je ten robot. To má kolečkový brusle asi. Z budoucnosti. A Bior. Teď. Jo, to už jsme měli. Jo. No nic, se to tady ukončím, hele. Dobře. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte nechat like. Napište mi ještě schválně, kdo z vás měl takový štěstí a hrál mapu Piggy, protože nám se to nepodařilo. Můžete mi dát follow na Instagram, pokud to ještě nemáte, a u dalšího videa. Čus.